podíváme se na 4 góly Marka Havlíka. Prožil životní zápas v dresu Slovácka, Slovácko Bohemians 5-2. Marek Havlík, a mluvíme tady o něm snad po třetí za sebou, tak je na 10 gólech. Skóroval ve 2., 53., 65. a 77. minutě. Tahle branka byla výstavní na 3-2. V létě mu končí smlouva. On vede tabulku střelců celé Fortuna ligy, byť to není útočník a byť to doposud nebyl nikdy gólový hráč. Míro, myslíš si, že ta jeho pozice teď je daleko silnější při vyjednávání o nové smlouvě? Za mě 100%. Jo. 100% otázka, jestli jaký mu má ambice, jestli chce někam jinam jít, ale klobouk dolů, jaký dává góly, kolik dává gólů, a je věc, že mu člověk sedí to, že ho posunuli vejš. Jsem jde zaznamenal, že ho posunul trenér Svědík vejš. Mm-hmm. A věc, že góly dávat umí prostě, takže já mu to jenom přeju. Karle, tvůj recept, jak by to teď měl uchopit? Jo? Nebude to záviset jenom na něm, tady pánové určitě vědí, záleží na agentovi a na tom, jak bude sbírat jistý jako zájmy prostě a ty nejenom jako z koutu českých luhů a hájů. No. Jako... Mě spíš zajímá, tyjo, co se kluci odehrává v hlavě jako mladýho fotbalisty, který najednou prostě v prvoligovém zápase prostě dá 4 banány. Jako co to udělá s egem nebo se sebedůvěrou sebe sama prostě s jistotou. To musí být strašná jako pumelice, ne, pro tyhle ty věci. No mě se neptej, já jsem 4 góly nikdy nedal. Zápas jako, já nevím. Vašek taky ne, asi? Já taky nedám, já jsem dal nejvíc 3, ale a myslím si, že to bylo vždycky jenom Bohemce. a Hradci teda, kde jsem vypadal. Já dal taky 3, no. On to říkal po tom zápase, a bylo to vlastně jako poměrně jednoduchý, čím víc těch gólů padlo, tím víc jich ještě chtěl dát. Vlastně chtěl, že ho to bavilo a říkal si, jo, tak dám další a dám další. A vlastně jako je to asi totálně euforie nějaká, protože je na vlně a proč tam neskusit dát další, když už tam spadly 2. No. A když 3, no tak proč ne 4. A má smůlu, hrál s oranžovým balónem nebo s červeným balónem. Bum se na furt. Tak to teďko, aby... Co teď, viď? Co teď? Jako teď možná a do minulého kola ho neměli, že jo? A teď se objevil oranžový balón. Měli žlutý, teď vytáhli oranžový a možná na Slovácku budou hrát od tohle kola jenom s oranžovým balónem. Hlavně pravá, levá, že jo? Ty jsi dal někdy 4 góly za zápas? 3 nejvíc. 3, jo. A mu to už 100% mu to pomůže, jakoby. Do našich zápasů. To je dobrý. Psychicky. No a co se týče toho přestupu, nebo teda... Ty situace jeho určitě vždycky je lepší, jako když přestupuješ do jiného klubu, zvlášť když je na konci smlouvy, tak tam by to mělo být, jak to tam probíhá, by to mělo být cink, kasička, tam by to mělo být jako samozřejmě za nejlepší peníze. Jako dáš v sobotu 4 góly a je to tak, že v pondělí už jdeš na kafe, jo? Ne, to ne. A už to, ne. Už to, to ne, ale určitě už to jdeš peněžit. Určitě už ti po zápase napíše agent, jo, to je ono, jako jo. Teď to je bylo lepší, ale když tak bude pokračovat, tak on je v ideálním věku 28. 28, ano. No, není úplně mladý. No. Není úplně mladý, ale je to zkušený hráč, který je tam vlastně asi pořád. On byl ano, 12 sezon vlastně. 12 sezon. Ve Slovácku. Takže určitě bude mít vztah, bude to, musela by ta asi nabídka být dobrá, aby od tam teď odešel. Ale ještě to je stejný jak u tebe, jo? Když se ti povede Slavík, no. Tak hned volá nebo píše agent. Já agenta nemám, ale je pravda, že... Když se to jako povede, tak hned druhý den přijde zpráva a SMSka s blokací na příští rok na termín. Takže to je pro mě. A to se teď stalo? To se teď stalo, zaplať pánbu. No, vidíš to, dobře. Tak to je jako pro nás vlastně taková jako asi největší odměna. No. Já myslím, že... takovej večer vlastně nemá, takhle to je opravdu televizní přenos, ty Slavíci 3 hodiny 45 minut, kdy myslím divák i moderátor vydává stejnou energii, to znamená, je stejně těžký to moderovat, jako se na to dívat, jo. ty 3 hodiny 45 minut. Já jsem to vydržel teda letos. Tak to vydržel, jo. Tak klobouk dolů, je to dlouhatánský. A vlastně je to asi daný tím, že my máme jakoby dřív za našich mladých let prostě 21:40 končil jakýkoliv přímý přenos a pak šel nějaký jako dobrý film s Nicholsonem nebo tak něco, že jo? Nebo s Karlem, no. Nebo s Karlem. Třeba. Prostě klasický druhý prime time. Yes. Teď je to tak, že to končí těsně před půlnocí. My jsme měli jediný úkol prostě ukončit ten přenos ještě týžden. Ale pak už jde takovej ten bečkový film, nějaký Žraloci v letadle, nebo něco, co už není jako úplně zásadní. Anaconda 7. Anaconda 7.
o výstřiky na Havaji, ale v každém případě... Mě samozřejmě hrozně těší, že ta sledovanost byla tak jako extrémní, že to lze považovat jednoznačně za velký úspěch. I pak ta afterparty, ale musí být jako, že to začíná pozdě, ne? Tam už, všechny to tam už jsou jak zombí jako, všichni, ne? Je to tak a hlavně my s tím Ondřejem, my jsme byli hodinu v šatně, jako jsme na sobě čuměli a vůbec jsme nebyli schopni nic. Já jsem si dal, jako žádná velká afterparty nebyla, já jsem si dal 3 panáky, 2 piva a byl jsem úplně jako dead, úplně dead. Jo, takže si musel pak sednout do auta a... A už nemohl pěšky. To se snad dá pochopit. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.